Nepřijde, já si tam Ty vole. Tak pojď sem si klikni. Nemůžu. To bolí. To bolí. Dejte už to vyhoďte. Kam ti to bolí? Mě to bolí do hlavy. Tady pan Šťastný, Jdeme pro pantofly. on mi totiž schodil pantofly a my musíme jít pro mojí pantofly. On si ji strčil na zábradlí. Hej, kamera. Ty vole. Netoč. Dale, výtah je tady jak. Výtah, pane. Někdo musí hlídat pokoj. Nezvoň. Co zvonil? Jo! Nechte to. Já nic. Já taky nic. A jdeme pařit. Tady okamžik, našel jsem mojí pantofli, kterou pan dal do pusy. Já jsem jí měl na noze a tady pan A tvoj, to jsem měl vědět. nepíjel do pusy. Tady mladé děti. Pojďme do společenské místnosti. Go. Vítám prej. Radši ne. Tady vítám. Schody. Všichni jdeme. Kdyby to bylo, jestli to neuvědomíte, děláte to nejpodle. Jo, a co? To není naše piano. Není naše patro. To je Lukas blbé patro. Jo, zavřel jsem to. Oha. Pustí, no ale všichni sedí. Jenom jsme tančili. Ten další zelený. Dnešní noc je hardcore. Like a virgin. Klasika, vej. Klasika, ty. Prostě oldies, ne? Jo. Je dobrý. Tak panové, předveďte se. Máme 5 minut z této kazety. Jo, jenom už. Nějaký solo dneska? Pojď. Akurát. Do prdele. Ty vole. Jsme spadnou do ty díry tady, ne? Ty vole, bo. Píče, to je zlo. Ty vole, jo. To je dobro. To je dobro. Žijeme na straně dobra.
nějaká sračka, ne? Nějaká sračka, to byla Barbarem. 3. Oh. To ne, už jsme dojeli i peppermintku. To snad ne. Čo? Jsou padají ty kusy, ty vole. Jestli mi rozděl helmu, zbiju tě taky. Jakou novou? Lukas vyměřuje. A jaký architekt? Kam ty chceš na školu? Na Měření zelených. Měření zelených? Buongiorno. Buongiorno! Mama. Proč má nejmíň? Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno! Buongiorno, messie. Mi scusi, mi scusi. Che čurák. Mi scusi. Mi scusi. Do prdele! Mi scusi. Je to všude, je to všude. Je to čí chyba? Tamhle. Mi scusi. Mi scusi. Mi alright. Mi alright. Ano, mě to zbylo, ale pan Poc... Stejně na On mi to vyrazil z ruky, ten koko! Stejně na sračky nemůže. Buongiorno! Buongiorno! Signora. Buongiorno! Tyhle to jsi nemusel. Já ne. Já jsem tady odlašil. Ty kdo to vyrazil z ruky do píči? A myslím, že to bylo společné dílo. Další. Zhruba před pár dnama mi to připomíná. Když jsem Nevím, ale zaplešal mince na maturáku. Ale odrazilo se to o mě, cítím tady trošku zelenou. Já cítím pana Kučeru. No, ten je taky ode mě. Tady to kouže. Pocíku, kdy si to vytí. Já to nemůžu do píči, mě to vyrazil z ruky. Byl tady pocít. Já jsem celý zelený, sice to není vidět, ale jsou. A dones lopatu. Nemáme lopatu. Na záchodě. Jo, na záchodě lopatu. Kde je takový ten ten? Ale Určitě ti bude koši na píču. není na žádný. To jsme měli. Opatrně. Já mám bacha. Co tohle tady? Jaký na sobě zetku nějaký. Hej. No tady je všichni pozvat. Happy. Happy.